Čau, ahoj, všechny vás zdravím. Jsme tady v severních Čechách na chatě, užíváme si tady naše poslední jarní prázdniny tím, že se připravujeme na maturitu. Letos žádný party, žádný chlastání, jenom učení, my to nechceme podcenit. Co, jak to jde? No, moc to nejde, je to strašně moc. To asi nemám šanci odmaturovat. Ale nevím, je to strašně složitý. Se na to vykašlu. Uvidíme, maturitu třeba dám na poprvé. Vůbec tomu nerozumím. Nevím, co je nějaká jmenovitá impedance. Vůbec prostě jsem úplně nikdy nemůžu odmaturovat. Učíme se tady každý den. No, já myslím, že na maturitu jsme připravení nejlíp, jak můžeme. Tak ahoj.